Krásný kus. Tady v tom divadle dneska hráme. Ano, Stando, není divu, protože jsme v Bad Elsteru a sem hudba a kultura neodmyslitelně patří. No ale nejsem nepříhodně oděn? Určitě ne, protože i pro cyklisty tady je dokonalý ráj. Nevím, jak to měli se světlem v rajské zahradě Adam s Evou. Každopádně v Bad Elster je dostatek světla ve dne i v noci. Královský lázeňský areál s divadlem krále Alberta, takzvanou kolonádou krátkých cest, lázeňskými domy a historickým parkem vás v tom nejlepším slova smyslu oslní. Jako fascinující svět světel a současně osvícené město s mimořádnou kvalitou pobytu, v němž hrají prim příroda, kultura a zdraví. Královské saské státní lázně, jak zní oficiální titul z poloviny 19. století, poskytuje dodnes královské služby, co do úrovně i kvality lázeňské péče, včetně zázemí. Takhle ti to jde i na kole? Na kole mi to jde taky, ale myslím, že právě hudba a kultura s tímhle místem naprosto souvisí. Bad Elster se pyšní puncem top města kultury a festivalů, jehož vlajkovou lodí je divadlo krále Alberta. Léta páně 1914 ho osobně slavnostně otevřel Albertův syn, poslední saský král Friedrich August III. V posledních letech tam dole na jevišti účinkuje či v hledišti usedá stále více hostů z Čech. Ruku v ruce se stále vřelejšími vztahy mezi oběma zeměmi. Například od roku 1996 existuje náš orchestr Egrensis, složený z hudebníků Kurfiřtské filharmonie Sasko, která zde sídlí a spolupracuje v této budově i s orchestry z České republiky. Společně už tu hrál Karlovarský symfonický orchestr, stejně jako orchestry z Plzně a Teplic, Mariánských lázní i Františkových lázní. V rámci letních slavností pořádáme festival Sasko českého regionu, který mnoho muzikantů už léta spojuje. Festival der sächsisch-böhmischen Bilderregion. Kultuře v mnoha podobách se v Bad Elsteru daří pod střechou i pod čirým nebem. Třeba hned vedle divadla v zahradním klenotu Albert Parku. Ani tady nechybí divadelní, respektive koncertní scéna, přesněji hudební pavilon. Ostatně v lázeňském areálu jich je několik a jsou v permanenci po celý rok. Našim hostům nabízíme 1000 akcí ročně. Bad Elster působí jako centrum evropského uměleckého regionu. Do jeho okresu spadají i oblasti Františkových lázní, Karlových Varů, Chemnitz a Kulmbachu. Jezdí sem spousta hostů, aby si jednoduše udělali hezký den, víkend nebo hezký týden. A tak to má být. V rozmanité paletě zdejších architektonických šperků zasazených v parku se obzvláště výjímají Albertovy lázně a přímo naproti nim Royal Kurhaus, tedy Královský lázeňský dům. V atraktivní kongresové a konferenční budově v novorenesančním stylu má své důstojné místo také turistické infocentrum. Já musím říct, že v poslední době ta česká klientela u nás narůstá. Jsme za to moc rádi. A nejenom teda turisti, kteří tady projíždějí, ale samozřejmě kupují si u nás lístky na naše kulturní představení, což je samozřejmě bezva. Zatímco balzám na duši poskytují kulturní scény, balzám na tělo prameny s téměř doslova živou vodou. V bazénech hotelu King Albert je dokonce slaná, paradoxně až mrtvá. Nejprve narazíte na největší, hlavní půl. Od něhož si můžete odskočit buď k intimnímu s velmi vydařenou vizuální animací, nebo k nejslanějšímu se zážitky právě jak z mrtvého moře. Netrvá dlouho a proměňujeme se ve slanečky. V ten moment je dobré změnit skupenství a přestěhovat se do saunového světa snů. A za jeho návštěvou udělat tečku u jakoby rozpáleného krbu. Lázeňství zde píše už 175letou tradici. Máme tu v kombinaci vřesoviště a CO2, což není varianta všude dostupná. Blahodárně samozřejmě působí naše zalesněná oblast, kde se také můžete věnovat pěší turistice a cyklistice. Doslova prosolené hotelové bazény jsou takřka oázou klidu. Mimo jiné díky tomu, že sem děti do 14 let nesmějí. Můžete ji ale rychle vyměnit za bouřlivé prostředí královsky pojatého lázeňského komplexu v moderní části historických Albertových lázní.
V něm se v úvozovkách smrti vydovádí milovníci vodních atrakcí bez rozdílu věku, stejně jako rekreační i kondiční plavci. To, co je pro naši oblast příznačné, je souznění kultury, pohody a přírody. Přírodu můžete samozřejmě objevovat pěšky, ale také na našich elektrokolech. Ta jsou denně našim hostům k dispozici. E-kola lze rezervovat předem a e-kola pro vás jsem již rezervoval. Tak vám teď přejeme pěknou projížďku nádherným Vogtskem. Užijte si spoustu zábavy, klid, pohodu i cvrlikání ptáků, nebo vlastně i pedálů, protože jsou to elektrokola. A děkuji, že jste k nám zavítali. Vykoupaní, vymydlení i prosolení vycházíme ven, abychom se oddali soli našich životů, cyklistice. Tak, Tome, kde jsi? Ahoj. Nevím, tak to si mám vzít tu helmu nebo tu korunu? Tak hodila by se koruna, ale kvůli bezpečnosti radši helmu. A jinak dobrý, tak si vezme helmu a to podržím. Náš trojlístek zvídavých, či spíše zvědavých cyklotuláků se vydává lenivě podle stejně ležérně plynoucí Weise Elster na jih od centra, aby ochutnal zážitkové turistické menu servírované u jednoho z nejkrásnějších saských jezírek, Luisa. Před 130 lety bylo vytvořeno z vytěženého ložiska minerálních rašelinišť a pojmenováno po princezně Luise, tehdy nevěstě následníka saského trůnu Friedricha Augusta. Pár kroků od vody se skví růžová zahrada, stvořená podle vzoru francouzských barokních zahrad. Osázena je 2 odrůdami růží, květin, které symbolizují lásku. Jeden z nejvýznamnějších německých hudebních skladatelů, Robert Schumann, tudy chodíval za svou milou, Ernestin von Fricken, do Aše. Což připomíná poměrně nová stezka lásky. Lákavá výzva. A Tomáš ji vyslyšel. To my s Míšou si vybíráme jinou, stezku hudebníků, jež nás po 10kilometrové štrece přivádí do Markneukirchenu, města s pověstí klimatických lázní a významné destinace v takzvaném hudebním koutku, regionu s dlouhou historií výroby hudebních nástrojů. Více se dozvíme ve Velce z 18. století, důstojném útulku jednoho z nejstarších muzeí svého druhu. Mezi 4 000 exponátů jsou také miniatury i naopak obří nástroje, největší na zemi. Jsou tu ale také vzácné prastaré kousky. Muzeum hudebních nástrojů bylo založeno v roce 1883 jedním obchodním sdružením tady v Markneukirchenu. Místním učňům, tovaryšům a mladým mistrům tak měly tyto nástroje sloužit jako vzory, kterými se mohli nechat inspirovat a znovu je vyrábět. Měli možnost tak zjistit, z jakých materiálů se dají nástroje vyrábět, jaké rozměry i jakou sílu takové nástroje mají. To bylo vlastně tím hlavním důvodem pro založení Muzea hudebních nástrojů. V regionu proslulém výrobou nástrojů nelze opomenout ani návštěvu dalšího muzea, jež vlastně není muzeem. Jsou jen kousek od sebe, pouhých 10 minut chůze. Na kole jen několik šlápnutí do pedálů. To, co pro počítačové experty znamená Silicon Valley, tím je pro výrobce hudebních nástrojů, přihmouříme-li obě oči, Musicon Valley. Tady si proces vzniku nástrojů hudby doslova osahají i prachsprostí lajci, jako my. Vlastně muzeem jako takovým ani nejsme, jelikož zde nabízíme jedinečnou platformu a příležitost si vše osahat a vyzkoušet. Každý to může na vlastní kůži zažít, jak funguje výroba nástrojů, jaké to je nástroje hoblovat, anebo na housle nebo kontrabas dokonce i hrát. To vše je u nás možné. A to je jednou z věcí, o které si myslíme, že je opravdu skvělá. Díky naší nabídce tak máme možnost přivítat lidi z celého světa, potažmo z celého Německa. Vůni čerstvě opracovaného dřeva necháváme za sebou a na strojích, které sice nevoní, ale ani nesmrdí, pádíme do kopců. Od Markneukirchenu o více než 300 metrů výš, až na takzvaný balkón Vogtlandu, tedy fujství, 800 metrech nad mořem. Tak zase nejde. Ahoj. Ahoj.